Nacházíme se v roce 1993 v americkém městě Indianapolis. Je teplá letní noc a sledujeme několik skupinek mužů, kteří postávají před místním barem. Jeden muž ale do tohoto hloučku zjevně nezapadá, jelikož má na sobě drahý oblek, doplněný úhlednou kravatou. Tento mladý pán si už hodinu povídá s 20-letým Richardem, který je v baru známou personou. Najednou se nenápadně odeberou kautu a odjedou neznámokam. Richarda už nikdy nikdo neuvidí. Toto video je sponzorováno realitní kanceláří VPI Real Estate. Správná adresa pro nákup a prodej nemovitostí. Děkuji za podporu. V této epizodě se podíváme na zajímavý a rozvětvený případ sériových vražd ze severozápadní části Spojených států. Skoro po celou dobu se budeme na tyto události dívat z pohledu zkušeného soukromého detektiva, který si jako první povšiml zádných spojitostí a prakticky udával tempo policejního vyšetřování. Nacházíme se ve státě Indiana ve Spojených státech na počátku 90. let. Podle mnohých pamětníků šlo o vrchol zlaté éry, která započala během 80. a skončila na přelomu tisíciletí. Tato doba sebou nesla poselství lepších zítřků, což bylo vidět v mnohých aspektech běžného života. Přišel konec studené války, ze které vyšly Spojené státy jako vítězové, z původně vojenské sítě ARPANET se vyvinul internet, který byl čím dál tím víc dostupný pro soukromé uživatele a hlavně docházelo k velkému ekonomickému růstu, který vytvořil prostor pro nové podnikatele. Jedním z těchto podnikatelů byl rodák z Indianapolis Herbert Baumeister, který v roce 1988 založil obchodní řetězec Safe Lot. Kolem tohoto muže se bude celý příběh motat, ale to bych předbíhal. V této době se v místních novinách začaly objevovat strohé články, informující o záhadných zmizeních mladých mužů. Podle těchto článků policie začala přijímat sérii oznámení od příbuzných a přátel mužů, kteří záhadně zmizeli v ulicích hlavního města Indiany. První článek se objevil na konci roku 1991 a nikdo mu nevěnoval příliš velkou pozornost. Během několika dalších let se v novinách pravidelně objevovaly téměř identické články, ve kterých bylo víceméně změněno pouze jméno oběti. Scénář byl totiždy stejný, Mladý pohledný muž vyrazil do nočních ulic a ráno už se neobjevil. Pohlaví obětí a místo zmizení ale nebylo jediným společným jmenovatelem těchto případů. Všichni navíc patřili do místní gay komunity. Na přelomu 80. a 90. let bylo ve Spojených státech relativně běžné, že se takto orientovaní lidé združovali v barech a klubech, kde mohli svobodně vyjadřovat své vlastní pocity. Narážky na tyto tehdy populární bary můžeme najít i v soudobé kinematografii například v komediální sérii Policejní akademie, která vznikala právě v druhé polovině 80. let. Nicméně je třeba zmínit, že tato komunita byla tehdy stále na okraji společnosti. Když se tehdy objevily články o zmizení těchto osob, tak k ním společnost přistupovala velice lhostejně a nikdo neměl příliš velkou touhu pomoc úřadům při pátrání. Když jsme u toho pátrání, tak se rovnou podíváme, jak takové pátrání po pohřešovaných osobách v Indianapolis v 90. letech probíhalo. Krok číslo 1. Oznamovatel směl úřady informovat až po 24 hodinách od zmizení osoby. Krok číslo 2. Po oznámení případ připadne místnímu policejnímu orgánu, což může být buď městská policie a nebo úřad šerifa. Ti pak mají 30 denní lhůtu osobu vypátrat. Krok číslo 3. Po vypršení lhůty se případ přesouvá na úřad pro pohřešované osoby, který prakticky pouze eviduje tyto případy. Šlo velice zdlouhavý a hlavně byrokratický proces, který nezohladňoval pátrání po horké stopě a pro příbuzné oběti byl značně frustrující. Tito lidé se tedy po nahlášení případů obraceli na soukromé detektivní kanceláře, které nebyly svázány těmito úředními postupy a mohli začít pátrat i hned. Historie těchto soukromých vyšetřovacích kanceláří sahá až do období vzniku Spojených států a mají naprosto jinou povahu než bezpečnostní agentury v Evropě. Američtí soukromí detektivové často úzce spolupracují s policií a někdy jsou pro svoji vysokou úspěšnost nazýváni lovci Lebek. Postupy takovýchto profesionálů můžete vidět například ve filmu Pota Krev. Ale zpět k našemu příběhu. Jedním z těchto detektivů byl i Virgil Vandagriff, který během svého života pracoval jako šerif okresu Marion, do kterého spadá i město Indianapolis. V roce 1982 se již rozhodl nekandidovat na post šerifa a místo toho si založil svoji vlastní vyšetřovací společnost. Díky svým zkušenostem měl i hned od začátku podnikání veliké úspěchy a taktéž navázal spolupráci s místními šerify a s městskou policií v Indianapolis. V roce 1994 však přijde moment, který jeho úspěch vynese na titulní stránky novin. V horký letní den 7. června 1994 přišla do kanceláře zmíněného detektiva žena ve středních letech, která se představila jako paní Brusardová. Svěřila se, že má 28-letého syna Elena, který den předtím záhadně zmizel. Vanda Griffy sdělil, že se klidně může jednat o náhlou tohu být sám a prostě na chvíli zmizet, ale stejně nic nepocenil a začal pátrat. Rychle zjistil, že se tento mladý muž pravidelně zdržoval v místní gay komunitě, a také to, že byl závislý na alkoholu, což bylo pro tuto komunitu celkem nezvyklé. Během pátrání nechal po městě rozvěsit plakáty selenovou fotkou a základními údaji, které však zpočátku nepřinesly žádný úspěch. Jediné, co se tehdy Vanda Griffovi podařilo zjistit, bylo to, že Ellen byl naposledy viděn, jak odchází z baru s názvem Brothers. Po zbytek června a během první poloviny července nic zásadního nepřišlo a vypadalo to, že vyšetřování skončí stejně jako zmíněné novinové články. Mladík zmizel v ulicích Indianapolis a jeho stopa končí před barem. Koncem července se Vanda Griff, který zmizení Elena řešil jako samostatný případ, dozvěděl, že vyšetřovatelka místní policie Mary Wilsonová řeší stejné případy, ale jako sérii. Okamžitě se s ní spojil a zjistil, že Elenu v případ přesně zapadá do série zádných zmizení Mary nové. Tím zahájili spolupráci a Vanda Griff začal hledat kořeny těchto případů, jelikož věřil, že odhalení celé série je může dovést k pachateli. Hledal zprávy v místním tisku, které jsem zmiňoval hned na začátku této kapitoly a také v časopisech a v mnoha jiných tiskovinách. Tím začal chronologicky skládat celou sérii a nejstarší případ, který tehdy považoval za první, nalezl v časopise Indiana Ward. Tam psali o muži jménem Jeffrey Jones, který zmizel 6. července 1993, tedy o rok dříve. Při pozdějším vyšetřování se však zjistí, že Jeff nebyl první, ale nejspíše až druhou obětí. Koncem července se ve Vandagrifově kanceláři zopakovala situace z počátku června. Přišla žena, která se představila jako paní Goodletová a sdělila, že pohřešuje svého 34-letého syna Rogera Goodleta. Ten trvale žil se svojí matkou a pravidelně chodil do zmiňovaných barů. Paní Goodletová detektivovi vyprávěla, jak je Roger i přes svůj věk dětinský a důvěřivý a také to, že má ve zvyku hodně pít. Podobná slova zaslechli i od paní Brusardové a Vanda Grifovi bylo jasné, že neznámý pachatel znovu udeřil. Paní Gudletová věděla, že její syn patří do vyčleněné komunity a v ten den, kdy se ztratil, jí řekl, že jde do baru na 16. ulici v Indianapolis. Pátrání po tomto muži Vanda Griff svěřil svému podřízenému detektivovi Billu Heasleyovi, který začal obcházet zmíněné bary, kde se vyptával na pohřešovaného. Zde však příliš nepochodil, jelikož se od něj majitele i návštěvníci odvraceli a odmítali s ním mluvit. V jejich chování nespatřujeme nic zvláštního nebo podezřelého. Šlo tehdy o uzavřenou komunitu, která se odmítala otevřít veřejnosti, nic víc. Hizli se ale nenechal odradit a rozhodl se pokračovat ve zjišťování informací přímo uvnitř komunity. Díky své upřímné vytrvalosti si ho později vzal jeden z návštěvníků stranou a poté mu sdělil, že byl nevědomky svědkem Rogerova zmizení. Podívej, Roger tady byl zrovna v ten den, co zmizel. Za stolik jsem si ho nevšímal, ale seděl s ním takový chlap. Měl celkem no a bavil se pouze s ním. Pak spolu odešli ven, kde nasedli do jeho auta a odjeli. Hele, značku auta ti přesně neřeknu, jenom to, že to bylo světle modrý a registrovaný v oháju. Šlo o první svědectví poskytnuté k případu zmizení Rogera Goodleta. Hizley tuto informaci předal svému nadřízenému, který chtěl v těchto případech původně sloužit jako podpůrná síla, která pomáhá policii. Všechny informace předal policii a koncem srpna zjistil, že je policisté vůbec nebrali v potaz. To Vanda Griffa přesvědčilo, že by se měl těmto případům věnovat více a nespoléhat se slepě na policii. Aniž by to Vanda Griff věděl, tak během jeho vyšetřování se na policii v Indianapolis objevil muž, který tvrdil, že se ji před týdnem pokusil zabít muž, který nyní unáší muže z gejbarů. Policisté ale jeho svědectví neuvěřili a právě proto se obrátil na kancelář, která po celém městě vyvěsila plakáty s žádostí o pomoc. Koncem srpna se v soukromé detektivní kanceláři opět otevřely dveře, ve kterých nyní nestála ustaraná matka, ale statný muž. Zdravím vás, pánové. Přišel jsem hlavně kvůli těm plakátům, který vyvěšujete po celém městě. Myslím, že vím, kdo tady unáší ty kluky. Muž, jehož identita byla po mnoho let skrytá, který dostal v policejních spisech krycí jméno Tony Harris, se posadil, a začal detektivům vykládat svůj příběh. Hned na začátku uvedl, že si tehdy vůbec neuvědomoval, že měl vlastně štěstí, když kontakt s daným mužem přežil. Do té chvíle totiž netušil, že by se za jeho chování mohlo skrývat něco temnějšího. U poskytování svědectví byla přítomna i sekretářka Connie Pearsová, která rozhovory zapisovala a nahrávala. Příběh začíná jen týden nazpět v baru na Kolicheveniu v Indianapolis. Který nese název Klub 501. Jednoho srpnového večera se Tony rozhodl do tohoto baru vydat a užít si zábavu. Po chvíli si povšiml zvláštního tichého muže, který svojí nenápadností přitahoval Tonyho pozornost. Vnitřně v sobě věděl, že tohoto muže zná i z jiných barů, ale tehdy si ho nedokázal nikam zařadit. Rozhodl se tedy tohoto vysokého štíhlého muže oslovit. Ten na Tonyho vlídné dotazy reagoval s milým úsměvem a představil se mu jako Brian Smart. Po velice krátkém rozhovoru ho Brian pobídl, aby šli ven před bar, kde by měli více klidu. Tam Tony mu sdělil, že se před nedávnem přestěhoval z Ohája a pořídil si za městem velký dům s rozlehlými pozemky. Taktéž mu sdělil, že se poslední dobou živí malováním krajin. Tony, pojď si se mnou dát koktejl a u toho si můžeme i zaplavat. Mám ve svém domě i bazén. Tony si sice nebyl jistý, ale po chvilce neochotně souhlasil, což Brian radostně uvítal. Kousek od baru na Količevenu měl Brian zaparkované své auto, což byl šedý bujk s ohajskou registrační značkou. Po nastartování se otočil směrem na sever a začali uhánět po dlouhé ulici Meridian Street, ze které se napojili na silnici Interstate 31, která vedla buď ven z města, anebo do Westfieldu. Tato oblast je považována za předměstí Indianapolisu, která je poseta luxusními sídly s obrovskými pozemky, ve kterých bydlí velice bohatí lidé. Každá usedlost zde má vlastní název, což bude později velice důležité. Tony, jako zcela obyčejný člověk, tuto oblast sice znal, ale nikdy tam nejezdil. Poté uvedl, že si myslí, že odbočili na 121. ulici, což se později ukáže jako klamná informace. Tony uvedl, že chvíli jeli po standardní asfaltové cestě a poté odbočili k jeho sídlu, které bylo ohraničeno dřevěným plotem a u příjezdové brány zaznamenal ceduly s názvem usedlosti. Ceduly si však kvůli tmě nestihl řádně přečíst, ale uvedl, že zaznamenal něco jako farma. Brian zaparkoval svůj bujk přesně před domem, který byl ponořený do tmy, stejně jako zbytek pozemku, což bylo v této oblasti nezvyklé. Majitelé těchto domů si většinou instalovali před domy světla s fotobuňkou. Vystoupili z auta a Brian je vedl k bočnímu vchodu, kterým vstoupili do temné garáže, kde si Tony povšiml několika zaparkovaných aut, mezi kterými byl i jeden historický kus. Z garáže zavítali přímo do domu, kde se stále potmě prodrali chodbami až ke schodišti, které evidentně vedlo do sklepa. Brian Tonyho ubezpečil, že ve sklepě má slíbený bazén a taktéž zavedenou elektřinu, takže konečně nebudou pod mně. To byla sice pravda, ale Tony mu se přece jenom něco nezdálo. Přišlo mu, že dům není tak vybydlený, jak referoval jeho společník, což ho uvádělo do ještě větší nejistoty. Co ho ale vyděsilo ještě víc byl fakt, že Brian měl ve sklepě množství umělých figurín, které byly náranžované do různých pozic. Toho zděšení si Brian povšiml a řekl, že je zde velice osamocený a figuríny mu dávají pocit, že má nějakou společnost. Posadili se do křesel u bazénu a začali konverzaci, při které byl hostitel dosti nervózní, což vyústilo v jeho náhle opuštění sklepa. Po chvíli se ale vrátil a nyní naopak působil příliš uvolněně a spokojeně, což Tony přičítal použití omamných látek. Nový Brian Tony ho pobídl, aby se vysvlékl a šel si zaplavat do bazénu, což udělal. Mezi tím, co plaval, tak hostitel seděl ve svém křesle a společně si povídali o různých tématech. V půlce konverzace se postavil a řekl. Právě jsem se naučil tenhle opravdu úhledný trik. A u bazénu sebral stočenou gumovou hadici. Požádal ho, aby mu tu hadici přiložil na krk a sám se mohl věnovat jistým intimnostem. Po chvilce se vystřídali a Tony po krátkém aktu začal předstírat bezvědomí, což Briana vyděsilo a začal na něj mluvit. Tony zahrál, že se probral a Brian na něj vykřikl. Ty jsi mě ale vyděsil. Víš, že při tom můžeš zemřít? Staly se různé nehody. Následně se opět posadili do křeselu bazénu a začali si povídat. Načež Bréna přemohla únava a na chvíli usnul. Toho se Tony rozhodl využít, jelikož nevěřil hostitelově historce o tom, že v domě žije sám a potichu vyšel po schodech ven ze sklepa. Zavřel za sebou dveře a stiskl vypínač, který odhalil Brénovu první lež. Dům totiž měl všude zavedený elektrický prout. Začal procházet dům a zjistil, že je kompletně a luxusně vybavený. Také si povšiml, že v ložnici se nachází jak pánské, tak dámské oblečení a taktéž objevil plně vybavené dětské pokoje. To Tony ho přesvědčilo, že mu tento muž lhal a byl si jistý, že mu neřekl ani své skutečné jméno. Proto se rozhodl vrátit zpět do sklepa, kde chtěl najít jeho doklady. Sešel tedy dolů a povšiml si společenských kalhot, které byly pohozené na zemi. Než vytáhnout peněženku, tak se Brian probudil, což znemožnilo další průzkum. Tony byl z těch všech lží natolik vyděšený, že Briana požádal o odvoz do města. Chtělo to ale trochu přesvědčování, než hostitel svolil. Poté ho provedl stejnou cestou temným domem a garáží, nasedli do auta a jeli stejnou cestou zpátky do města. Během jízdy Tony mu řekl, že se mu dnešní noc líbila a ať na něj počká příští středu v klubu 501. Vysadil ho ve městě a jeho auto brzy zmizelo za rohem ulice. A tím končí Tonyho příběh. Později si uvědomil, že v baru vysel plakát, na kterém poznal Rogera Goodleta a začal se domnívat, že mohl být obětí tohoto záhadného muže. Stejný plakát poté začal výdat po celém městě, což ho nakonec přivedlo do kanceláře detektiva Vanda Griffa, který plakáty nechal zhotovit a vyvěsit. Domnívali se, že záhadný pan Smart bydlí buď v oblasti Westfield a nebo Carmel, které obě leží v okresu Hamilton. V obou oblastech se nachází luxusní sídla s obrovskými pozemky. Problém byl, že těch domů je tam obrovské množství a jediné vodítko byla cedule s názvem sídla, na které mělo být něco jako farma. Rozhodli se tedy přistoupit k riskantnímu kroku, se kterým seznámili Tonyho, který souhlasil. Rozhodli se ho příští středu vyslat do zmíněného klubu, kde měl počkat na pana Smarta. Celou situaci měl monitorovat Vanda Griffův detektiv Steve Rivers a v případě odjezdu je měl sledovat až do okresu Hamilton. Ve středu tedy oba muži vešli do klubu, kde na záhadného muže čekali až do zavíračky, ale nikdo nepřišel. Právě se dostáváme do období marných pokusů, kdy se ani policii ani soukromým detektivům nepodaří vypátrat zmíněného záhadného muže. V další kapitole se tedy podíváme na tyto pokusy, mezi které patří rekonstrukce cesty, hledání děsivého domu figurín a dokonce i věštění. Vanda Griff, který si již předtím uvědomoval, že pachatel má na svědomí větší množství životů, byl Tonyho výpovědi ještě více utvrzen ve své teorii. Proto opětovně kontaktoval místní policii a předal jim veškeré informace, které jste slyšeli v předchozí kapitole. Na policii se dozvěděl velice znepokojící informaci, která ho donutila kontaktovat přímo vyšetřovatelku Mary Willznovou. Policisté si totiž Tonyho vyslechli a jeho příběh nikam nezaznamenali a rovnou mu řekli, že si vymýšlí. To detektiva i vyšetřovatelku naprosto šokovalo, jelikož šlo o svědectví, které mělo být zařazeno do vyšetřování a prověřeno. Tonyho svědectví se ale nakonec dostalo do policejního vyšetřování oklikou přes detektiva Vanda Griffa. Mary Wilsonová tehdy vyšetřovala zmizení těchto mužů John Bayer, Jeffrey Jones, Richard Hamilton, Manuel Resendez, Ellen Livingston a Stephen Hall, ke kterým v posledních měsících přibyli i Ellen Brusard a Roger Goodlet. Všichni jmenovaní se v posledním roce záhadně ztratili a všechny spojovali časté návštěvy gaybarů. Mary se tedy začala domnívat, že Tony byl jedinou osobou, kterou pachatel z neznámého důvodu ušetřil a jeho svědectví považovala za naprosto klíčové. Proto si s ním domluvila schůzku, kde ji vše převyprávěl a rozhodli se společně navštívit místa z jeho příběhu. Rozhodně je nutné tu zmínit, že Tony bral celé vyšetřování vážně a poskytoval jak policii, tak soukromým detektivům nadstandardní součinnost. Nejdříve spolu vyrazili na Količevenu, odkud se snažili kopírovat cestu, kterou jel s panem Smartem. Projížděli ulicemi na sever, až se napojili na silnici Interstate 31, kde se pomalu začali ztrácet. Tony nevěděl, kde přesně odbočili a do jaké oblasti se dostali. Projížděli tedy jak Westfield, tak Carmel, ale Tony žádný z domu nepoznával a registrační značku vozu si také nepamatoval. Vždy, když přijeli k nějakému podobnému domu, tak prý měla kratší příjezdovou cestu než dům Briana Smarta. Rekonstrukce cesty tedy dopadla neúspěšně, ale Vilznová se nevzdávala. Rozhodla o policejním sledování barů a klubů, ze kterých zmizely předchozí oběti a policisté vyčkávali na muže odpovídající popisu podezřelého. Ani po dvou měsících se na těchto místech nikdo takový neukázal a pátrání zde zamrzlo. V průběhu několika málo měsíců Tony čas od času navštívil kancelář detektiva Vanda Griffa a zajímal se o průběh vyšetřování. V této době ale k žádnému pokroku nedošlo, kvůli čemuž se do vyšetřování vložila sekretářka Connie Pearsová, která nahrávala Tonyho první svědectví. Ta přiměla kamarádku Sohája, která se jmenovala Vanda a věnovala se hypnoze a věštění. Navrhla tedy Vanda Griffovi, aby zkusili i tento netradiční způsob vyšetřování. Detektiv z toho nebyl nadšený, jelikož těmto věcem nevěřil, ale nakonec volil. Jasnovitka Vanda koní dramaticky sdělila, že ve své hlavě viděla spoutané muže, rozpaženého orla a další podobné nic neříkající záblesky. Navíc jim neřekla nic jiného než to, co už věděla z poskytnutých magnetofonových pásek. Tento pokus tedy nevyšel a detektiv se zase vrátil ke své práci se skutečnými stopami a fakty. Proto opět pověřil svého detektiva Billa Hizliho novým úkolem. Tento detektiv byl totiž bývalý policista, který po severním předměstí Indianapolisu jezdil celkem často a znal zdejší domy a cesty. Proto se často začal vydávat do Westfieldu a Carmelu, kde hledal dům s dlouhou příjezdovou cestou a s cedulí, na které nejspíše slovo farma. Detektiv Hizli nakonec zajel do Westfieldu na 156. ulici kde našel dlouhou příjezdovou cestu, na jejíž konci stál krásný dům s malým lesíkem na pozemku. Nešlo si nepovšimnout i cedule, která zdobila příjezdovou cestu. Stálo na ní Fox Hollow Farm. Po rozeznění zvonků detektivovi otevřel majitel domu, který se představil jako Herbert Baumeister. Muž, který právě detektivovi otevřel dveře, se jmenoval celým jménem Herbert Richard Baumeister. Narodil se 7. dubna 1947 ve čtvrti Butler Tertington v Indianapolis jako první ze čtyř sourozenců. Jeho otec byl doktor Herbert Baumeister, který pracoval jako anesteziolog a jeho matka se jmenovala Elizabeth Baumeisterová Rozená Šmitová. O rok později se jim narodila dcera Barbara a poté v roce 1954 syn Brett a v roce 1956 syn Richard. Otcová lékařská kariéra šla během 50. let strmě nahoru a mohli si dovolit se přestěhovat na lukrativnější místo, což bylo předměstí Washington Township. Herbert, kterému se již od dětství přezdívalo Herb, chodil stejně jako ostatní děti do školy, ale jeho chování se občas vymykalo zavedeným normám. Svědectví o jeho školních letech poskytl jeho kamarád z dětství Bill Donoven, který vzpomínal, že Herb se většinou nechoval nějak agresivně nebo vyzývavě, ale měl občas zvláštní představy a touhy. Jeho kamarád měl ve své hlavě imaginární svět, ve kterém snil o hranici s močí a o podobných praktikách. Jeho zvláštní chování však nezůstávalo pouze usnění a byl vzpomíná, že během ranní cesty do školy Herb našel sraženou vránu, kterou si strčil do kapsy a kterou si poté položil na školní lavici. Vrcholem jeho podivností bylo, když se vymočil na učitelský stůl. Podivného chování si nevšimli pouze ve škole, ale reagoval na něj i jeho otec, který ho poslal na několik lékařských vyšetření. Podle tehdejších výsledků měl tento chlapec trpět schizofrenii, ale v dnešní době to vypadá spíše na disociativní poruchu osobnosti. Tím by se vysvětlovalo jeho časté dětské snění a pozdější schopnost perfektně tajit své zločiny. Záznamy o dalších vyšetřeních nejsou dostupné a hovoří se o tom, že ani neexistují, jelikož otec svého syna k lékařům nejspíše už neposlal. Po vychození základní školy ho otec poslal na veřejnou střední školu Nord Central, která se nacházela ve čtvrti Washington Township, kde rodina bydlela. Do této školy ho následoval i jeho kamarád Bill Donovan, který popsal, že Herbert do nového školního kolektivu nezapadl. Její škola byla zaměřená hlavně na sportovní aktivity, zatímco Herb se věnoval spíše knihám. Nebylo to ale tak, že by se od svých vrstevníků distancoval. Naopak se s nimi chtěl přátelit, ale kolektiv ho jednoduše nepřijal. V době středoškolských studií se čím dál tím více začal uzavírat do sebe a omezoval kontakt i se samotným donovenem. Taktéž dále zmiňuje, že Herberta nikdy neviděl s žádnou dívkou. V roce 1965 ve svých 18 letech nastoupil na indianskou univerzitu, kde vydržel pouze jeden rok, kdy své studium zanechal. V průběhu čtyř let se několikrát pokusil vysokou školu dokončit, ale ani jednou neuspěl. Celé toto snažení podstupoval kvůli svému otci, který mu chtěl zajistit dobré vzdělání. Když otec pochopil, že jeho snažení je marné, tak Herbovi zajistil místo u největších místních novin Indianapolis Star. Zde získal juniorskou pozici, která se v americkém prostředí nazývá copyboy. To znamená, že se teprve učil práci novináře. Jeho nadřízeným se stal manažer jménem Gary Dona, který později svého podřízeného vylíčil jako velmi citlivého chlapce, který špatně nesl svoji současnou pozici. Svoje společenské postavení se snažil kompenzovat drahými obleky, které nosil do práce. Gary Nadále vzpomíná na jeho velmi podivné až komické chování, které nikdy předtím ani potom nezažil. Herbert se údajně snažil se svým manažerem navázat dobré vztahy a proto mu nabídl, že ho společně s jeho přáteli odveze na fotbalový zápas. Dona na to kývl a když poté s kamarády čekal na Herbertu v příjezd, tak uviděli něco, co jim vyrazilo dech. Vysokou rychlostí se za nimi přiřítilo černé pohřební auto, ve kterém seděl Herbert s černou šoférskou čepicí na hlavě. Toto auto si vypůjčil v nemocnici, kde pracoval jeho otec. Po několika menších incidentech Herbert od novin odešel a otec mu sehnal novou práci na úřadě pro motorová vozidla, což je státní úřad zajišťující registraci vozidel a vydávání řidičských průkazů. Zde se prý jeho podivné chování opakovalo a například na Vánoce svým kolegům zasílal znepokojící přáníčka. Otázkou však je, jestli tyto neškodné výstřelky souvisely s jeho později odhalenými činy a nebo jestli měl pouze nezvyklý smysl pro humor. Také se tu opakovalo chování ze základní školy, které má s humorem málo co společného. Vymočil se na stůl svého nadřízeného. I přesto všechno si ale vedení úřadu povšimlo, že Herbert je velice inteligentní a má vysoké pracovní nasazení. Proto byl zanedlouho povýšen a v roce 1971 se seznámil s dívkou jménem Juliana Seider, se kterou se v listopadu téhož roku oženil. Seznámili je jeden společný kamarád a Julii se Herbert líbil jak po fyzické stránce, tak i názorově. Oba byli republikáni a jednou si chtěli založit vlastní firmu. Julie byla absolventka vysoké školy a v té době pracovala jako učitelka žurnalistiky na střední škole. Půl roku po svatbě byl Herbert znám neznámého důvodu hospitalizován na psychiatrii, kde strávil dva měsíce. I po návratu z nemocnice měl na svém postu poměrně vysokou výplatu a proto se rozhodli, že Julie ukončí svoji práci a stane se ženou v domácnosti. V roce 1979 se jim narodila první dcera Marie, poté nasledoval Erich v roce 1981 a naposled Emily v roce 1984. Co se týče jejich intimního života, tak Julie v prosinci 1996 napsala článek s názvem Život v Limbu do měsíčníku Indianapolis, kde mimo jiné popisovala, že styk měli celkem šestkrát po celou dobu manželství. Během svatební noci si přivzal časopisy, které si pročetl a poté šli spát. V polovině 80. let mělo vedení úřadu už plné zuby Herbertových výstřelků, které se stále stupňovaly a rozhodli se mu dát výpověď. Tím rodině vypadl hlavní příjem a Julie se musela vrátit zpět do školy. Herbert v této době vystřídal mnoho zaměstnání, až nakonec skončil jako zaměstnanec jednoho second handu. Cítil se kvůli tomu dost mizerně, jelikož tuto práci bral jako své životní selhání a uzavíral se čím dál tím víc do sebe. Po nějaké chvíli si ale uvědomil, že se mu naskytla příležitost, který si jen tak každý nevšimne. Tím, že trávil většinu svého času na prodejně, si začal všímat, jak takový provoz funguje a začal se více zajímat o chod prodejny. Herbert neměl nyní jen přehled o obchodě, kde pracoval, ale i celospolečenský rozhled a rozhodl se využít růstu americké ekonomiky. Společně si v roce 1988 půjčili od Herbertovi ovdovělé matky 4000 dolarů a založili si vlastní prodejnu, kterou pojmenovali Safe Lot, což v překladu znamená hodně ušetři. Tato prodejna stála na 46. ulici v Indianapolis a prodávali zde levné nebo použité oblečení, potřeby do domácnosti a podobné levné předměty. Hned ze začátku navázali spolupráci s místním úřadem sociálně právní ochrany dětí a navzájem si pomáhali. Například tím, že obchod zásoboval dětské domovy za bezkonkurenční ceny. I přesto, že obchod nabízel levné zboží, tak svůj business plán Herbert postavil na tom, že měl na prodejně vždy perfektně uklizeno a jeho zaměstnanci se i k chudým zákazníkům chovali s velkou úctou. To přilákalo zákazníky z celého města a jen za první rok si Herbert jen pro sebe vydělal 50 tisíc dolarů. Hned druhý rok založili druhou prodejnu a jejich zisk se stále kumuloval. Životní standard rodiny šel strmě nahoru a proto si v roce 1991 koupili v okrese Hamilton krásný velký dům obklopený 18 akry půdy s vlastním lesíkem. Jeho název byl Fox Hollow Farm. Nyní to vypadalo, že rodina žila svůj americký sen, tedy alespoň na povrchu. Ve skutečnosti nebyl jejich manželský život šťastný a vztah fungoval jenom díky tomu, že se Julie naprosto oddala Herbertovým přáním a představám o životě. Tehdejší rodinný právník John Eglov později tuto situaci popsal následovně. Kdykoliv se nezhodli na tom, co by se mělo udělat v rámci nějaké konkrétní záležitosti, tak Herb v podstatě převzal konverzaci a řekl, Julie, to není to, co budeme dělat. Sousedé a obchodní partneři, kteří do domu vstoupili, později popisovali, že okolní pozemky byly neudržované a dům postrádal jakýsi vnitřní řád. Někdy mezi lety 1989 a 90 se Herbertová matka přestěhovala z velkého městského bytu do malého domu u jezera Vavazí na severní hranici státu Indiana. Právě tam často jezdila Julie se svými dětmi a trávili tam spousty času, Herbert tyto dny a týdny, kdy měl celé sídlo jen pro sebe, využíval ke svým pánským návštěvám. Julie později v rozhovorech a ve svém článku popsala, že její manžel byl skutečně velice zvláštní, ale nechtěla to vidět a místo na napjaté atmosféry trávila většinu času mimo Fox Hollow Farm. Nejpodivnější věc, která se rodině stala, přišla v roce 1994, tedy v době, kdy už probíhalo vyšetřování. Třináctiletý Erich si hrál v zalesněném pozemku za domem a po chvilce přiběhl domů s tím, že našel kostru. Julie to šla zkontrolovat a skutečně v lese ležela napůl pořbená lidská kostra. Jakmile Herbert přijel z města domů, tak ho žena konfrontovala a žádala vysvětlení. To jí manžel s úsměvem na tváři dal. Prý si u něj dříve otec schoval pitevní kostru, kterou využíval ke své práci a poté zemřel. Herbert na ní prý zapomněl a objevili až během stěhování na venkov. Údajně tím nechtěl někoho děsit a proto se jí rozhodlo zakopat do mělkého hrobu za domem. Julie, která byla na svém manželovi psychicky závislá, této historce uvěřila a život pokračoval dál až do podzimu téhož roku. Jednoho podzimního dne se před jejich domem objevil muž, který působil trošku zmateně a tvrdil, že nezná cestu a potřeboval by poradit. Herbert, který mu otevřel dveře, netušil, že jde ve skutečnosti o soukromého detektiva, který vyšetřuje záhadná zmizení mužů z Indianapolis. V této kapitole ještě navážu na Herbertu v život tím, že se opět podíváme na jeho podnikání. V roce 1994 se jeho rychlý vzestup proměnil v rychlý pád. Od tohoto roku se jeho zisky začaly rapidně propadat, jelikož k němu chodilo čím dál tím méně zákazníků. To se také odrazilo na vzhledu obchodů, kde se začala hromadit špína a odpadky. Na to Herbert reagoval velice podrážděně a čím dál tím častěji měl konflikty se svými zaměstnanci, kteří raději dali výpověď, než aby si nechali nadávat. Právě jeho bývalí zaměstnanci později vypověděli, že majitel se během dne někam na několik hodin ztratil a následně přijel do obchodu posilněný alkoholem. V tom samém roce se mu začalo rozpadat manželství, kdy mu Julie začala hrozit rozvodem, což Herberta psychicky trápilo. Jak již víme, tak mu velice záleželo na tom, aby jeho imič byla vždy naprosto perfektní a bez poskvrnky, ale nyní se mu hroutilo podnikání i manželství, což velmi špatně nesl. Nastíněná situace trvala celý jeden rok. Mezitím se ztratil další muž, který se jmenoval Michael Kern a který byl naposledy spatřen 31. března 1995 v baru v centru města. Nyní se přesouváme do srpna 1995, tedy více než rok od zahájení vyšetřování, které se za celou dobu neposunulo žádným směrem. Podle registru obyvatel v okresu Hamilton žádný brand Smart nebydlel a krom svědectví Tonyho Harrise neexistovala žádná stopa vedoucí k pachateli. Vanda Griff později poznamenal, že spolupráce mezi městskou policií Indianapolis se šerifem okresu Hamilton nebyla nejlepší. V tomto okresu bydleli nejbohatší lidé z celého státu a šerif odmítal verzi, že by se mezi nimi nacházel pachatel únosů, případně vražd. Další postup v tomto případu nepocházel z iniciativy bezpečnostních orgánů, ale z iniciativy pachatele. Stalo se tak 29. srpna 1995 v baru Varsity Lounge, kde se ten večer nacházeli známí Tony. Ten se na místě běžně bavil až do doby, kdy uviděl Bréna. Jelikož byl přesvědčen, že právě on je pachatel únosů, tak se za ním vydal a srdečně ho přivítal. Předstíral zájem o jeho osobu, aby o něm zjistil co nejvíce informací a strávil s ním skoro celý večer. Když se Brian rozhodl odjet domů, tak ho vyprovodil až k autu a po jeho odjezdu si zapsal registrační značku. Druhý den ráno skontaktoval vyšetřovatelku Mary Wilsonovou, které vše pověděl a předal jí číslo registrační značky. Mary zajásala nad Tonyho pozorností a zahájila novou fázi pátrání, podle výpisu registru Úřadu pro motorová vozidla nepatřila značka 75237A Brianu Smartovi, ale jistému Herbertu Baumeistrovi. Tento 48-letý muž měl hlášený trvalý pobyt v okresu Hamilton na usedlosti Fox Hollow Farm, kde žil se svojí ženou a třemi dětmi. Mezi první věci, které si policie zjistila, byl i půdory z domu, na kterém nalezli bazén ve sklepě. Nyní vše se dělo podle Tonyho původní výpovědi, ve které se zmiňoval o vysokém hubeném muži, který bydlí severně od města v usedlosti, která má v názvu farma a ve sklepě má bazén. Nová fáze vyšetřování právě začíná. Vyšetřovací tým začal zhromažďovat veškeré informace, které se týkaly osoby Herberta Baumeistra soudní, majetkové, obchodní a jiné záznamy. Taktéž si vyžádali osobní složky od jeho bývalých zaměstnavatelů a začali prověřovat i jeho známé. Policisté pátrali i ve vlastních záznamech a nalezli úřední záznam, ve kterém Baumeister figuroval jako svědek společně s jedním dalším mužem. Jeho jméno bylo Brian Smart a tím se vysvětlila i jeho přezdívka. Posléze byli policejní detektivové vysláni na Fox Hollow Farm, kde si postupně nafotili všechny jeho auta a registrační značky. Všechna auta byla registrována ve státě Indiana, krom jednoho šedomodrého, které bylo registrováno v Ohio. Tím se potvrdil další tvrzení světka Tonyho, který tvrdil, že byl údajným Brianem odvezen šedým autem s ohajskou značkou. Policistům se podařilo nazhromáždit obrovské množství důkazů, které se přes státního zástupce dostaly až k souci, po kterém policisté žádali povolení k prohlídce jeho trvalého bydliště. Soud však jejich požadavek zamítl a policisté si museli najít alternativní řešení. 8. srpna 1995 se mezitím v centru Indianapolis ztratil další muž, 34-letý Jerry Williams Kamr. Policisté nyní měli pouze jednu možnost – požádat majitelé nemovitosti o vstup a prohlídku. A tehdejšími majiteli byli oba manželé Baumeistrovi. 1. listopadu 1995 vyrazila Mary společně s poručíkem Thomasem Greenem do obchodu Safe Lot na Washington Street, kde se měl tou dobou nacházet majitel Baumeister. Vstoupili do obchodu a Mary mu rovnou sdělila, že je veden jako podezřelý ve věci devíti únosů a žádá po něm vstup na pozemek a prohlídku jeho bydliště. Na to jim Baumeister odvětil, že se s nimi vůbec nebude bavit a ať veškeré dotazy směřují na jeho právního zástupce. Policisté tedy odešli z prodejny a rovnou odjeli na Fox Hollow Farm, aby získali povolení od jeho ženy, která tehdy nemovitost spoluvlastnila. To ale ještě nevěděli, že Herbert mezi tím zavolal své ženě, že byl neprávem obviněn z krádeže a že k ní jedou policisté, kteří po ní budou chtít povolení. Hlavně za žádných okolností nedovol policii, aby provedla domovní prohlídku. Přibližně po půl hodině dorazili policisté na farmu a požádali Julii o svolení, ale ta vše rázně odmítla, Mary proto předala Julie svoji vizitku a sdělila jí, z čeho je její manžel ve skutečnosti podezřelý. Dala jí prostor si utřídit své myšlenky a zhodnotit závažnost Herbertova zvláštního chování. Důvod, proč soud vyšetřovacímu týmu nevydal povolení k prohlídce, byl ten, že dům se již nachází mimo město a o toto povolení musí zažádat šerif okresu Hamilton. Policisté mu tedy zaslali veškeré informace, na základě kterých podezřívají jeho rezidenta. Šerif ale odmítal z neznámého důvodu spolupracovat a o povolení k prohlídce soud nepožádal. Celé vyšetřování se tedy opět zastavilo. Nyní se přesouváme o půl roku dále, do června 1996, kdy se Herbertovo podnikání dostávalo téměř na nulu. Tehdy s jeho obchodem rozvázal smlouvu i úřad sociálně právní ochrany dětí a Herbert začal být paranoidní a nesnesitelný. To Julie nakonec donutilo podat žádost o rozvod. Také si začala uvědomovat, že doposud žila ve stínu svého manžela, jeho chování nebylo v pořádku ani předtím. Začala se domnívat, že ta kostra na jejich pozemku mohla souviset s vyšetřováním, ze kterého byl Herbert tolik paranoidní. 23. června přišla chvíle, kdy se Julie rozhodla spolupracovat s policií. Její manžel odjel společně s nejstarším synem k babičce a proto měla možnost udělat vše bez něj. Zavolala tedy svému právníkovi, Billu Wendlingovi, kterému řekla, aby se spojil s Mary Wilsonovou a domluvil jim schůzku na Fox Hollow Farm. Druhý den vyrazila Mary společně s kapitánem Tomem Andersonem a detektivem Jeffem Merkamem z úřadu šerifa okresu Hamilton na předem určené místo. Zástupci šerifa však vyšetřovatelce nedůvěřovali a její podezření považovali za nesmyslné a mysleli si, že na pozemku najdou zvířecí kosti. Dojeli až před sídlo, kde už na ně čekala Julie společně se svým právníkem a udělili policistům souhlas ke vstupu a k prohlídce. Julie provedla celým domem až do lesíka, kde před dvěma lety našel její syn Kosti. Na tomto místě tedy začali kopat a po chvilce narazili na ohořelou deformovanou kost a o kousek dále nalezli nezakopané úlomky kostí a dokonce i zuby. Všechny kosterní pozůstatky zhromáždili do igelitových pytlů a vše důkladně nafotili. I přesto všechno zástupci šerifa tvrdili, že určitě nejde o lidské kosti, ale o zvířecí. Po vykonání prohlídky se Mary vydala zpět do města a ještě v ten večer kosti předala forenznímu antropologovi Stevenu Navrockimu z Indiánské univerzity. Ten okamžitě jednoznačně potvrdil, že jde o kosti lidí, kteří museli být spáleni. Druhý den se Mary vydala zpět na místo, ale tentokrát ji následoval celý její tým společně se státní zástupkyní Soňou Lerkampovou. Na místo dále dorazil zmíněný profesor Navrocky společně se svými asistenty, aby provedli profesionální exhumaci Herbertova soukromého hřbitova. Antropologický tým označil každé místo, kde nalezli kost nebo zub oranžovou vlaječkou a zanedlouho použili přes 100 takových vlaječek. Hledání kostí však nebyla jejich jediná činnost a zbylí policisté prováděli prohlídku domu, kde nalezli bazén s figurínami, o které mluvil Tony. Ve sklepě nalezli však mnohem více než podivnou scénu figurín. Našli tam i skrytou kameru, na kterou si měl Herbert nahrávat své noční návštěvy. Když Julie uviděla, jaká všechna tajemství jejich dům obsahuje, tak se začala obávat o svého syna, který byl tou dobou s otcem u jezera Vavazí. Státní zástupkyně se tedy vrátila do města, kde vypracovala žádost o odebrání dítěte, kterou postoupila krajskému soudu, který žádosti vyhověl. Ještě je nutné zmínit, že Herbert v tu dobu ještě netušil, že na jeho pozemku probíhá vyšetřování. Když policisté dorazili do domu jeho matky, tak se Herbert nebránil pokojnému vydání svého syna, jelikož se domníval, že jde o iniciativu Julie v rámci rozvodového řízení což policii zajistilo čas na dokončení všech úkonů. Mezi tím, co policisté odebrali Herbertovi syna, se pozornost antropologů přesunula na velký kompost, kde taktéž nacházeli velké množství kostí a kostních úlomků. Podle první verze, která vznikla ještě na místě, se policisté domnívali, že Herbert své oběti uškrtil u bazénu, což si nahrával na kazety a těla následně pálil pod hromadou listí a odpadu na své zahradě. Zmíněné kazety ale nebyly nikde k nalezení a buď si je Herbert odvezl sebou, anebo je stihl zničit ještě před příchodem policie. Všechno se mělo dít právě v obdobích, kdy Julie se svými dětmi rekreovala u jezera. V době, kdy policisté přivezli syna Ericha, už na výkopových pracích pracovalo 60 mužů, mezi kterými byste našli i místní hasiče. Když byl prohledán zbytek pozemku, tak profesor Navrocky vyhodnotil, že v ten den nalezli kosti asi čtyři lidí a vypadalo to, že výkopové práce jsou u konce. To by k ním ale nesměli přijít sousedé, kteří policistům oznámili, že mají další kosterní nález. Baumajstrův pozemek byl totiž na jedné straně oddělen od sousedova pozemku hlubokým odvodňovacím příkopem, ve kterém sousedi nalezli kosti. Po příchodu na místo se policistům naskytl pohled na hlubokou jámu plnou bahna, ze kterého trčely kosti. Dobrovolníci se šli dolů a začali kopat. Tentokrát nenalezli úlomky, ale celé kosti, jako například žebra a nebo obratle. Mimo to v jámě nalezli pouta a zmačkané plechovky piva Miller Genuine, což byla Herbertova oblíbená značka. Podle Navrockyho byly v jámě nalezeny kosti přibližně sedmi osob a celkový počet tak vzrostl na jedenáct. Po nazromáždění důkazů se pozornost policie přesunula přímo na osobu Baumeistera, o kterém se domnívali, že stále pobývá u své matky. Hned druhý den se všechny záznamy o důkazech přesunuli ke státní zástupkyni Kathleen Clarkové, která vydala příkaz k začení. Tehdy ale policisté ještě netušili, že najít podezřelého nebude tak snadné. Samotný příkaz k začení byl vydan až 3. července 1996 a ještě v ten den se policisté vydali k jezeru Vavazí. Tam si z úst jeho matky vyslechli nemilou zprávu. Herbert zmizel a odjel neznámo kam. Podle výpovědi jeho matky odjel ještě v době, kdy probíhalo vyšetřování na jeho pozemku. Jediné vodítko, které policie měla, byl hovor z 29. června, který uskutečnil Herbertův bratr Brett. Ten totiž volal na svůj místní úřad šerifa a popisoval, že jeho bratr mu den předtím volal z města Fenneville ve státě Michigan, že je na služební cestě a okamžitě potřebuje peníze. Brett mu peníze i hned poslal, ale za několik hodin se dozvěděl o děsivých nálezech na Fox Hollow Farm. Právě proto se druhý den obrátil na šerifa. Zpětně se policisté dozvěděli, že Herbert odejel od své matky ve svém šedém bujku na sever do státu Michigan, kde učinil dvě zastávky ve městech Fenville a Port Huron, což je hraniční město s Kanadou. Po poslední zastávce překročil hranice a jeho stopa se dočasně ztratila. 3. července bylo v chráněném parku Pinery Park u Huronského jezera nalezeno tělo muže, který byl identifikován jako hledaný Herbert Baumeister. U jeho těla byl nalezen revolver ráže 357 Magnum a tři stránky žlutého papíru. Na těchto listech popisoval své neúspěšné podnikání a zhroucené manželství a omlouvá se správcům parku za způsobené potíže. Ani náznakem se v nich ale nezmiňuje o vraždách nebo o obětech záhadných zmizení. Dále popsal svoji cestu do Kanady a to, že si před smrtí dal své oblíbené jídlo sendvič s arašidovým máslem. Tím ale tento příběh nekončí. Později se přihlásil kanadský policista, který tvrdil, že dotyčného viděl před několika dny, jak nocuje ve svém autě pod mostem. Zeptal se ho, proč spí zrovna tam, a Baumeister mu odpověděl, že je turista a pouze odpočívá během dlouhé cesty. Během krátkého rozhovoru si policista všiml, že na zadních sedačkách auta leželo obrovské množství videokazet. Otázkou tedy je, zdali šlo o kazety ze sklepa, kde si měl nahrávat své oběti. To se však nikdy nedozvíme, jelikož kazety nebyly nikdy nalezeny a předpokládá se, že je před smrtí zničil a hodil do jezera. Policie provincie Ontario Indianapoliské policí potvrdila, že Baumeister hranice překročil 30. června, odkud zamířil k Huronskému jezeru do již zmíněného parku. Tím sice opouštíme Kanadu, ale náš příběh stále nekončí. Vanda Griff si už během vyšetřování povšiml zvláštních podobností mezi případem z Fox Hollow Farm a případem takzvaného škrtiče z Interstate 70. Nyní vám ve zkratce povím příběh zmíněného škrtiče. 7. června 1980 byl v oblasti dálnice označované jako Interstate 70 zaznamenán případ zmizení mladého prostituta jménem Michael Pitri. Tento mladík byl naposled viděn v prostředí gejbarů v centru Indianapolis a o tři dny později bylo jeho tělo nalezeno v okrese Hamilton. Až do roku 1991 se takto ztratilo minimálně 12 mužů, kteří měli podobné, ne stejné návyky jako oběti z Fox Hollow Farm. Většina obětí byla uškrcena, z čehož pramení název pro tohoto neznámého pachatele. Městská policie v Indianapolis kvůli těmto případům vytvořila v roce 1982 osmičlenou pracovní skupinu, která se měla zaměřit pouze na škrtiče. O rok později se o tyto případy začala zajímat i FBI, která pomáhala policistům ve vyšetřování. Na základě této spolupráce bylo v průběhu několika let podezříváno několik mužů, u kterých se ale prokázala jejich nevina. Policisté a agenti FBI tak až do roku 1991 bezradně pozorovali, jak z města mizí mladí muži, jejichž těla jsou pak nalezena v oblasti zmíněné dálnice. Vanda Griff si tedy během vyšetřování povšiml, že modus operandy i místa nálezu těl zapadají do stylu chování herberta Baumajstra. Zajímavé je také to, že tyto vraždy, kde byly oběti pohozeny u silnice, ustaly v té samé době, kdy si Baumeister koupil nový dům s velkou zahradou. Od té doby tato série ustala a policisté se domnívali, že škrtič skončil, jelikož se už podél dálnice nenacházela žádná nová těla. Nenapadlo je však se zaměřit na místa, odkud muži mizeli, tedy z gejbarů, jelikož by přišli na to, že tato série pokračovala dál. I přesto, že měl Vandagry v podezření, že oba případy mají stejného pachatele, tak proto neměl až do roku 1998 žádný důkaz. V únoru toho roku totiž přišel na policii muž, který se znal s Michaelem Rileym, který byl jednou z obětí Škrtiče. Přinesl sebou fotografii, kterou vyfotil 28. května 1983 před nočním klubem The Vogue Theatre, což bylo místo a čas, kde byl Riley viděn naposled. Fotografie však byla rozmazaná a nebyla možnost bezpečně poznat osoby na ní, pokud jste je dobře neznali. Tento muž ukázal na jednoho z mužů a řekl, že jde o Michaela Rileyho, přičemž vedle něj stál hubený pán v obleku, který mezi ostatní zjevně nezapadal. Dodnes se má za to, že tento pán byl Herbert Baumeister. V září 1996 byly na základě nalezených kostí a zubů identifikovány čtyři oběti z Fox Hollow Farm. Roger Goodlet, Stephen Hall, Richard Hamilton a Manuel Resendes. Do roku 2023 se nakonec podařilo identifikovat všechny oběti a bylo tak potvrzeno, že všech devět ztracených mužů spočinulo na pozemku Herberta Baumeistera. Kvůli smrti hlavního podezřelého bylo nakonec trestní řízení zastaveno, ale je na nejvíc pravděpodobné, že vrahem těchto mužů byl právě Baumeister. A jsme na konci příběhu zádných zmizení mužů z centra Indianapolis. Napište mi prosím do komentářů, jak se vám video líbilo a jestli by vás zajímaly další podobné případy. Pokud by vás zajímal příběh, kde se naopak ztrácely dívky, tak se určitě podívejte na mé video o minstrelanských vraždách. Video s předstihem a včetně všech bonusů naleznete na mém Hero Hero a čistě audioverzi naleznete na mém Spotify. Odkazy jsou v popisku videa. Děkuji vám za sledování mého videa. Doufám, že jste se dozvěděli opět něco nového a pokud se vám moje tvorba líbí, tak mi tam hoďte odběr. Moc mi to pomůže v rozvoji tohoto kanálu. Určitě zde ale zanechte like, který zajistí, že se video dostane k co nejvíce lidem. Tak teď se můžete stát temným členem temných spisů a získat tak například přístup k bonusovým videím. Toto video vzniklo za pomoci členů tohoto kanálu, kterými jsou Milena Chalupníková, Ondřej Kubíček, Jana Staňáková, Luna Mandrax, Zbyněk Mlčoch, Jiří Boček, Vojta Kopel a Petide. Děkuji vám za podporu.